यशोदनन्दन व्रज जनरञ्जना यशोदनन्दन व्रज जनरञ्जना यमुनतीरावनचारी यमुनतीरावनचारी जयो राधा माधव कुंज बिहारी जय राधा माधव कुंज बिहारी हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा कृष्ण कृष्णा हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम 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 हरे हरे जय प्रभुपदा जय प्रभुपदा जय प्रभुपदा प्रभुपाद जय प्रभुपाद निताय गौर प्रमनंदे हरि हरि बोल। ओम नमो भगवते वासुदेवाय।
Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Narayanam Namaskrityam Narayanam Namaskrityam Naram Chaiva Narottamam Naram Chaiva Narottamam Devim Saraswatim Vyasam Devim Saraswatim Vyasam Tato Jayam Udiraye Tato Jayam Udiraye Nasta Prayesu Habadresu Nashta Prayeshu Bhadreshu Nityam Bhagavatam Sevayam Nityam Bhagavata Seva Bhagavate Uttamasloke Bhagavati Uttama Shloke Bhakti Bhavastinai Sakhe. Bhagavati Vaishiki. Before reciting the Srimad Bhagavatam, which is very meant of conquest, one should offer respectful obeisances unto the Supreme Personality of Godhead Narayana, unto Narayana Rishi, the supermost human being, unto Mother Saraswati, the goddess of learning, unto Srila Vyasadeva, the author, by regular attendance in classes on Srimad Bhagavatam and by rendering of service unto the pure devotees of the Lord. All that is troublesome to the heart is almost completely destroyed, and loving service unto the personality of Godhead, whose praise with transcendental song is established as an irrevocable fact, reading from Srimad Bhagavatam, Canto 11, Chapter 20, text 27 and 28. Čteme ze Šrimad Bhagavatam, zpěv 11. kapitola 20, sloka 27 a 8. Jata stradho matkadasu Jata shradho mathatkasu Jata stradho matkadasu Jata shradho matkathasu Nirvinna sarva karmasu Nirvinna sarva karmasu Nirvinna sarva karmasu Nirvinna sarva karmasu Veda dukhatmakan kaman Veda dukhan pakan kaman Veda dukhatmakan kaman Veda dukhatmakan kaman Paridyagepi anisvaram Parityagepi anisvaram Paridyagepi anisvaram Parityagepi anisvaram Tato bhajeta mam pritham. This we don't have written this. Oh, don't have written. Only the first. Okay, let me read and then we'll... Yeah. Tato bhajete mam pritha stradharudrida nischaya jusamana chathan kaman dukho dharkam chagarhayam. Jata, one who has awakened. One who has awakened. Ten, kdo probudil. Oh, you want to read the translation? Only, yeah. Shraddha, výrok. Matkathasu, v popisi mé slávy. Nirvina, znechucený. Sarva, všemi. Karmasu, činnostmi. Veda, zná. Dukha, utrpení. Atmakan, tvořené. Kámán, všemi druhy smyslového požitku. Parityage, v procesu odříkání. Api, ačkoliv. Anishvaraha, neschopný. Tataha, díky této víře. Bhajeta, měl by uctívat. Mám, mě. Pritaha, stále šťastný. Shraddhálu, s vírou. Dridha, pevné. Ništajaha, přesvědčení.
Džušamánaha, věnující se, ča, také, tán, tomu, kámán, uspokojování smyslů, dukha, utrpení, udárkán, vedoucímu k, ča, také, garhajan, litující. I think we have some English speaking, so we should read in English also. Do I read the translation, the English? Or? Yes, I think so. No? Yes, I think we need English. And translation and purport by His Divine Grace A.C. Bhakti Vedanta Swāmī Srila Prabhupada. Translation: having awakened faith in the narrations of my glories, being disgusted with all material activities, knowing that all sense gratification leads to misery, but still being unable to renounce all sense enjoyment, my devotee should remain happy and worship me with great faith and conviction. Even though he is sometimes engaged in sense enjoyment, my devotee knows that all sense gratification leads to a miserable result and he sincerely repents such activities. Purport: the beginning stage of pure devotional service is described here by the Lord. A sincere devotee has practically seen that all material activities lead only to sense gratification and all sense gratification leads only to misery. Thus a devotee's sincere desires to engage 24 hours a day in the loving service of Lord Krishna without any personal motivation. The devotee sincerely desires to be established in his constitutional position as the Lord's eternal servitor, and he prays to the Lord to elevate him to his exalted position. The word anisvara indicates that because of one's past sinful activities and bad habits, one may not immediately be able to completely extinguish the enjoying spirit. The Lord here encourages such a devotee not to be overly depressed or morose, but to remain enthusiastic and to go on with the loving service. The word nirvana indicates that a sincere devotee, although somewhat entangled in the remnants of sense gratifications, is completely disgusted with material life and under no circumstances willingly commits sinful activities. In fact, he avoids every kind of materialistic activities. The word kaman basically refers to sex attraction and its byproducts in the form of children, home and so forth. Within the material world, the sex impulse is so strong that even a sincere candidate in the loving service of the Lord may sometimes be disturbed by sex attraction or by lingering sentiments for wife and children. A pure devotee certainly feels spiritual affection for all living entities, including the so-called wife and children, but he knows that material bodily attraction leads to no good, for it simply entangles one and one's so-called relatives in a miserable chain reaction of fruitive activities. The word dridha nischaya, steadfast conviction, indicates that in any circumstances, a devotee is completely determined to go on with his prescribed duties for Krishna. Thus he thinks, by my previous shameful life, my heart is polluted with many illusory attachments. Personally, I have no power to stop them. Only Lord Krishna within my heart can remove such inauspicious contamination. But whether the Lord removes such attachments immediately or lets me go on being afflicted by them, I will never give up my devotional service to Him. Even if the Lord places millions of obstacles in my path, and even if because of my offenses I go to hell, I will never for a moment stop serving Lord Krishna. I am not interested
in mental speculation and fruitive activities. Even if Lord Brahma personally comes before me, offering such engagements, I will not be even slightly interested. Although I am attached to material things, I can see very clearly that they lead to no good because they simply give me trouble and disturbs my devotional service to the Lord. Therefore, I sincerely repent my foolish attachment to so many material things, and I am patiently waiting for Lord Krishna's mercy. The word prita indicates that a devotee feels exactly like a son or subject of the Supreme Personality of Godhead, is very attached to his relationship with the Lord. Therefore, although sincerely lamenting occasional lapses into sense enjoyment, he never gives up his enthusiasm to serve Lord Krishna. If a devotee becomes too morose or discouraged in devotional service, he may drift into an impersonal consciousness or give up his devotional service to the Lord. Therefore, the Lord here advised that although one should sincerely repent, he should not become chronically depressed. One should understand that because of his past sins, he must occasionally suffer disturbances from the material mind and senses, but one should not therefore become a devotee of detachment as do the speculative philosophers. Although one may desire detachment to purify one's devotional service to the Lord, if one becomes more concerned with renunciation than with acting for the pleasure of Lord Krishna, he is misunderstanding position of loving devotional service. Faith in Lord Krishna is so powerful that in due course of time, it will automatically evoke detachment and perfect knowledge. If one gives up Lord Krishna as the central object of one's worship and concentrate more on knowledge and detachment, one will become deviated from one's progress in going back home, back to Godhead. A sincere devotee of the Lord must be sincerely convinced that simply by the strength of devotional service and the mercy of Lord Krishna, he will achieve everything auspicious in life. One must believe that Lord Krishna is all merciful, that he is the only real goal of one's life. Such determined faith combined with a sincere desire to give up sense enjoyment will carry on past the obstacles of this world. The words jata, sraddha, mat kadasu are most significant here. By faithful hearing of the mercy and glories of Lord, one will gradually be freed from all material desire and clearly see at every moment the halter frustration of sense gratification. Chanting the glories of the Lord with firm faith and conviction is a tremendously powerful spiritual process that enables one to give up all material association. There is actually nothing inauspicious in the devotional service of the Lord. Occasional difficulties experienced by a devotee are due to his previous material activities. On the other hand, the endeavor for sense gratification is completely inauspicious. Thus, sense gratification and devotional service are directly opposed to each other. In all circumstances, one should therefore remain the Lord's sincere servant and always believing in His mercy. Then one will certainly go back home, back to Godhead. Om Ajnanatimurandasya Ajnananjano Salakaya Chaksuranmalitamena Tasmai Sri Guruve Namaha Sri Chaitanya Manobhistam Sapitam Bhutale Swayam Rupa Kadamayam Dadati Swapadantikam Vandeham Sri Gurun Sri Yutapada Kamalam Sri Gurun Vaishnavam Cha Sri Rupam Sangrajatam Sahagana Raghunathan Vidam Tam Sajivam Sadvaitam Savadutam Parijana Saidam Krishna Chaitanya Devam Sri Radha Krishna Padan Sahagana Lalita Sri Visakan Vitam Sha
He Krishna Karuna Sindhu Dinabandhu Jagatpate Gopisa Gopika Kanta Radha Kanta Namostute Tapta Kanchana Gaurangi Radhe Vrindavaneshwari Vrisabhanu Sude Devi Pranamami Haripriye Vanchakalpatrubhyascha Kripa Sindhubhya Evecha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavibhyo Namo Namaha Jaya Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhara Sri Vasadi Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Vande Nantad Bhuteswaryam Sri Chaitanya Mahaprabhum Nichopyat Prasadat Shat Bhakti Sastra Pravartaka. We didn't read in Czech. We didn't read the translation in Czech. Oh yeah, okay. Okay, step. Takže příklad. Můj oddaný, který probudil víru v popisy mé slávy, který je znechucený všemi hmotnými činnostmi a který ví, že všechen smyslový požitek vede k utrpení, ale stále se nedokáže zříct všeho uspokojování smyslů. Má zůstat šťastný a uctívat mě s pevnou vírou a přesvědčením. I když se někdy věnuje uspokojování smyslů, ví, že veškerý smyslový požitek přináší strastiplné výsledky a upřímně těchto činností lituje. Význam. Zde pán popisuje počáteční stádium oddané služby. Upřímný oddaný již prakticky viděl, že všechny hmotné činnosti vedou jen ke smyslovému požitku. A všechen smyslový požitek vede jen k utrpení. Oddaný si tedy upřímně přeje 24 hodiny denně sloužit s láskou a bez osobních motivací pánu Krišnovi. Přeje si setrvávat ve svém přirozeném postavení pánova věčného služebníka a modlí se k pánu, aby ho do tohoto vznešeného postavení povznesl. Slovo Aníšvara vyjadřuje, že dřívější hříšné činnosti a zlozvyky mohou oddanému bránit v tom, aby se dokázal okamžitě zbavit požitkářské mentality. Zde pán tohoto oddaného povzbuzuje, ať nepropadá přílišné depresi a mrzutosti, ale ať nadšeně pokračuje v láskyplné službě. Slovo nirvina vyjadřuje, že upřímný oddaný sice může být do jisté míry zapletený ve zbytcích smyslového požitku, ale je naprosto znechucený hmotným životem a za žádných okolností se záměrně nedopouští hříšných činností, ale ve skutečnosti se vyhýbá veškerému materialistickému jednání. Slovo kámán se v podstatě vztahuje na sexuální touhu a její vedlejší produkty v podobě dětí, domova a tak dále. Sexuální pud je v hmotném světě tak silný, že i upřímný uchazeč o láskyplnou službu pánu může někdy být rozrušen sexuální touhou nebo přetrvávajícími city k manželce a dětem. Samozřejmě, že čistý oddaný pociťuje duchovní náklonnost ke všem živým bytostem, včetně tzv. Manželky a dětí. Ale ví, že hmotná tělesná připoutanost nepřináší nic dobrého, neboť ho i s jeho takzvanými příbuznými jen zaplétají do strastiplného řetězce plodonosných činností a jejich následků. Slovo dridha niščaja, pevné přesvědčení, vyjadřuje, že oddaný je za všech okolností jednoznačně odhodlaný pokračovat v plnění svých předepsaných povinností pro Krišnu. A proto uvažuje takto. Můj dřívější hanebný život znečistil mé srdce mnoha iluzorními pouty. Sám nemám sílu se jim vzepřít. Jedině pán Krišna v mém srdci může toto nepříznivé znečištění odstranit. Ale ať to udělá okamžitě nebo dopustí, aby mě dál ovlivňovalo, nikdy se nevzdám své oddané služby jemu. I když mi pán postaví do cesty miliony překážek, a i když bych měl jít kvůli svým pokleskům do pekla, nikdy ani na okamžik nepřestanu pánu Krišnovi sloužit. Mentální spekulace a plodnostné činnosti mě nezajímají.
i kdyby mi je pán Brahma osobně přišel nabídnout. Nebudu mít sebe menší zájem. I když jsem k hmotným věcem připoutaný, jasně vidím, že nevedou k ničemu dobrému, protože mi přinášejí jen těžkosti a ruší mou oddanou službu pánu. Proto upřímně lituji své pošetilé připoutanosti k tolika hmotným věcem a trpělivě čekám na milost pána Krišny. Konec citátu. Slovo prýta vyjadřuje, že se oddaný cítí jako syn nebo poddaný nejvyšší osobnosti božství. A ke svému vztahu s pánem je velmi připoutaný. I když je tedy upřímně nešťastný z příležitostných poklesků do smyslového požitku, nikdy nestrácí nadšení do služby pánu Krišnovi. Jestliže je příliš mrzutý nebo ztratí chuť a odvahu do oddané služby, může se přiklonit k impersonalistickému vědomí nebo své oddané služby pánu zanechat. Proto zde pán radí, že oddaný by se sice měl upřímně kát, ale měl by se vyvarovat chronické deprese. Měl by pochopit, že kvůli svým dřívějším hříchům musí někdy zakoušet rozrušení vyvolané hmotnou myslí a smysly, ale kvůli tomu by se neměl stávat oddaným odpoutanosti, jako spekulující filozofové. Po odpoutanosti sice může toužit, aby očistil svou oddanou službu pánu, ale pokud se začne víc soustředit na odříkání, než na jednání pro potěšení pána Krišny, pak nechápe, co znamená láskyplná oddaná služba. Víra v pána Krišnu je tak mocná, že časem automaticky udělí odpoutanost a dokonalé poznání. Pokud se někdo vzdá pána Krišny jako ústředního objektu svého uctívání a zaměří se víc na poznání a odpoutanost, bude ho to odvádět od pokroku na cestě domů zpátky k Bohu. Upřímně oddaný pána musí být upřímně přesvědčený, že pouhou silou oddané služby a milostí pána Krišny dosáhne v životě všeho příznivého. Musí věřit, že pán Krišna je dokonale milostivý a že je jediným pravým cílem jeho života. Tato odhodlaná víra ve spojení s upřímnou touhou zanechat uspokojování smyslů přenese oddaného přes všechny překážky tohoto světa. Slovo džáta šradhamat kathasu jsou zde velmi významná. Ten, kdo s vírou naslouchá o milosti a slávě pána, se postupně zbaví všech hmotných tužeb a každým okamžikem jasně uvidí naprosté zklamání ze smyslového požitku. Opěvat slávu pána s pevnou vírou a přesvědčením je nesmírně mocný duchovní proces, který dává schopnost vzdát se veškerého spojení s hmotným světem. Na oddané službě pánu ve skutečnosti není nic nepříznivého. Příležitostné těžkosti, které oddaný zažívá, jsou následky jeho dřívějších hmotných činností. Oproti tomu snaha o uspokojování smyslů je zcela nepříznivá. Smyslový požitek a oddaná služba jsou naprosté protiklady. Proto je třeba za všech okolností zůstat upřímným služebníkem pána a nestrácet víru v jeho milost. Tak pak se oddaný jistě vrátí domů zpátky k Bohu. Jata sradho matkadasu nirvanna sarva karmasu veda dukhatmakan kaman paridyagepi anisvara tato bhajete mam prita sradhanu dridha nishchaya jusamana satan kaman dukko dharkam shak garhayan. Having awakened faith in the narration of my glories, being disgusted with all material activities, knowing that all sense gratification leads to misery, but still being unable to renounce all sense enjoyment, my devotee should remain happy and worship me with all great faith and conviction. Even though he is sometimes engaged in sense enjoyment,
My devotee knows that all sense gratification leads to a miserable result and essentially repents such activities. So we are continuing reading of this chapter of Srimad Bhagavatam on the pure devotional service. Pokračujeme ve čtení této kapitoly, která pojednává o čisté oddané službě. And to all the devotees, Prabhupada have written here a very encouraging purport. A pro všechny oddané tady Prabhupada napsal velice povzbuzující výklad. That in any condition, the devotee should continue serving the Supreme Lord with great faith and conviction. Že za jakýkoliv okolnosti oddaný by měl pokračovat s velkou vírou a přesvědčením ve službě Pánu. And it's not that easy to give up all the sense gratification in the world. A že to není tak snadné se vzdát veškerého smyslového požitku. As long as a person is alive in this world, surely there will be a demand for different kinds of sense enjoyment. Dokud osoba je živá v tomhle světě, tak budou tam určité požadavky na ten Arjuna has inquired from Krishna, hadakena prayuktam cha papam charanti purusaha anishanapi vrishneya baladeva niyojita. In the chapter 3, text 36 of Bhagavad Gita, Arjuna inquired, what is that pushing a person to indulge in sinful activities, even unwillingly? Ve verši 3.36 Bhagavad Gita Arjuna se ptá Krišny, co nutí živou bytost jednat i proti své vůli a zaměstnat se smyslovým požitkem. Krishna answered, Kama yesa, Krodha yesa, Rajoguna samudbhava, Mahasana mahapapma vidinam vairinam. That's only the lusty desires which have arisen from the mode of passion is the cause of all the sinful activities of the living entities. Krishna odpovídá, že je to ten chtíč, který pochází z kvality vášně, který je příčinou těch všech hříšných činností. Dome avrito vane yadalbeno avrita karma tadatene dahavritam. And the lusty desires are there in every living entities in a different degree levels. A tyto chtivé touhy pokrývají tu živou bytost v různých úrovních. It is like the dust covered, mirror is covered by the dust, Buď je to jako zrcadlo pokryté prachem, and the fire is covered by the smoke, nebo jako když oheň je zakrytý kouřem, and the embryo is covered by the womb of the mother. nebo jako když embryo je zakryté lůnem matky. So lusty desires covers every living entities in a different levels. Takže ty chtivé touhy zakrývají každou bytost v různé míře. So avritam jnana yetena jnanina nitya vairina kamarupena kauntaya dusparena nalena cha. That this lust covers the intelligence of the living entities. A dál říká, že ten chtíč zakrývá inteligenci živé bytosti. Evam buddhe param buddha samsayatmana atmana jaisatra mahapapo. He said, Krishna continued to say that only through Krishna consciousness the great enemy of the living entity, the lust, can be overcome. A pak Krishna říká, že pouze pomocí vědomí Krishny se tento chtíč může překonat. So it is understanding that as long as we are living in this world, there will be a different direction, there will be a different demand for the sense enjoyment. Takže dokud jsme v tomto světě, tak musíme vědět, že tady budou různé požadavky na ten smyslový požitek. But the devotees, by the enlightenment of Krishna consciousness, he understands the sense enjoyment ultimately will lead him to the miserable condition of life. Ale oddaný má poznání a vidí, že nakonec ten smyslový požitek ho vede k utrpení. In the chapter 5, text 22, Krishna says, Ei samprasaja bhoga dukkha yonya evate adiyantavantu kaunteya natesu ramate buddha. An intelligent person never indulge in sense gratification. Krishna říká ve verši 5.22, že inteligentní osoba se nikdy nezaměstná smyslovým požitkem.
Because such enjoyment of this material world as God's is beginning and is also as God is ending. Protože takovýto požitek v tom světě má začátek, ale má taky konec. But we are being the spirit, soul, eternal part and parcel of Krishna. We are not going to be happy at all by serving the external body with the sense enjoyment of this world. Ale my jsme duše, většiná částečka Krišny a nemůžeme být šťastní službou tomu tělu a smyslovým požitkem. Because the material world is temporary, the body is temporary, wherein the soul within this body is eternal. Protože tento svět je dočasný, tělo je dočasné, ale duše v tom těle je věčná. So we as spirit soul, we are always looking for eternal happiness, not this temporary material pleasure. Takže my jsme věčná duše a hledáme to věčné štěstí a ne ten dočasný hmotný požitek. That's what in the 8th chapter, text 16, Krishna says, Abrahma bhavana loka punarhavartino harjana mamopetyanto kunteya punarjanmana mandyate. That even Lord Brahma, even you go to a Brahma loka, you cannot be happy there. Krishna říká ve verši 8.16, že i když půjdete na Brahmaloku, tam nemůžete být šťastní. So being a spirit soul, part and parcel of Krishna, we are looking to reunite unto the Supreme Personality of Godhead. Že protože my jsme duše, věčná částečka Krišny, tak nakonec hledáme to spojení s nejvyšší osobností božství. So that reunion can be happened by the devotional service unto the Lord. Takže toto spojení může být vytvořeno, obnoveno tou oddanou službou Pánu. Ultimately, a devotee understands this material world is a place of death and nothing else. Oddaný chápe, že tento svět je místem smrti a nic jiného. Jatasya yadruva mritur durva janma mrityascha tasmad apari aririte natvam sochutam harhasi. Anyone who have taken birth in this world, they are very sure to die. Kdokoliv se narodil, zcela jistě zemře. So a devotee understands this material world is a place of death and nothing else. Že oddaný chápe, že tento svět hmotný je místem smrti a ničeho jiného. Slowly we are moving towards death and nothing else. Pomalu se suneme ke smrti a k ničemu jinému. Prabhupada said temporarily it may look like that we are making a lot of progress in the material world. Prabhupada říká, že dočasně to může vypadat, že děláme v hmotném světě pokrok. But ultimately that only will be lost in the material world. Ale nakonec to bude všechno ztraceno. So Prabhupada says in this way that devotees are not interested into this losing business. Takže oddaní se nezajímají o tento předem prohraný biznis. So the devotees are very alert all the time that somewhere or other is great opportunity that he has got his human birth, somewhere or other he has to cross over the cycle of repeated birth and death. Takže oddaný ví, že nějak dosáhl této vzácné lidské podoby a musí s ní překonat oceán narození a smrti. So even Prahlad Maharaj told his friend, A Prahlad Maharaj říká, and all the friends of Prahlad Maharaj, they told Prahlad, we are very young, we are small boy, why not we play now and later on we can become serious about Krishna consciousness. takže kamarádi Prahláda mu říkali, no teď jsme malí, teď si budeme hrát a později se budeme zajímat o vědomí Kršny. Prahlad Maharaj said, Kaumaran acharya pragya dharman bhagavatamya dullabha manusya janma tatapi hadruva mardaram. This manusya, this human birth is very, very rare. Že on říká, tento lidský život je velmi, velmi vzácný. From the very beginning of one's life, one should learn the Bhagavad Dharma, the Dharma of Krishna. Už od začátku života bychom se měli učit dharmu o Kršnovi. He says that, the moment the living entities are begin to seek for happiness, and that's the moment the beginning of distress begin in his life. A říká, že jakmile začneme hledat to štěstí, tak to je začátek utrpení. As long as you don't look for anything in this world, you have no problem. Pokud v tomto světě nehledáte nic, nemáte problém. The moment we started to look for something, that is the problem and anxiety begins in our life. A jakmile začnete něco hledat, okamžitě
úzkost a problémy začínají. And Prahlad Maharaj says, should not waste your time. Prahlad říká, nemrhejte časem. From the very beginning, when you are in the childhood, when you are in the Kaumaran, beginning from 5 years old, one should begin to show some interest in Krishna consciousness. Už od začátku, od mládí, když vám 5 let, měli byste se zajímat o praktikovat vědomí Krishny. Because as we grow more older and older, there will be so many other responsibility will come in our life. Protože když budeme starší, tak přijde do našeho života spousta The různých zodpovědností. education become a part of our life responsibility. Vzdělání bude naše zodpovědnost. And the marriage life become a part of our responsibility. Rodinný život bude naše zodpovědnost. And job become a part of our responsibility. Práce bude naše In zodpovědnost. this way, there will be lots of less responsibility in our life. Takže tímto způsobem budeme mít hodně zodpovědnosti. And with all these responsibilities, not possible for one to learn Krishna consciousness. A když má někdo tolik zodpovědnosti, nemůže už se naučit to vědomí So when Krishny. he is in the childhood, he should study Krishna consciousness. Takže už od dětství máte studovat vědomí Krishny. Because the life of material, this human life is very, very rare. It's very temporary. Že ten lidský život je velice vzácný a taky dočasný. Nirlegham atyam sullabam sudhullabam plavam sukhalpam guru karnadaram. That even though the human birth is very rare and temporary, but still it can reward you the highest reward in your life. A i když je lidský život dočasný a vzácný, tak vám může udělat to největší požehnání. It can help us to cross over the cycle of repeated birth and death. Může nám pomoci překonat oceán rození a smrti. He said, like, the human body is like a good ship for people to cross over the ocean of birth and death. Lidské tělo je jako ta výborná loď, na které může přeplout ten oceán. And the spiritual master is the captain of this human ship. A duchovní mistr je kapitánem této lidské lodi. And Krishna's instruction in the scriptures are the favorable wind for the ship to cross over the ocean of birth and death. A Krishnovy pokyny ve Védách jsou příznivé větry, které pohání tu So loď. with all these opportunities, if a person doesn't utilize it, he's simply killing his own self. Že pokud někdo má všechny tyhle příležitosti a nepoužije to, nevyužije, tak se zabíjí sám sebe. But unfortunately, due to wrong information of the world, the human beings are more interested into advancement of the so-called material enjoyment. Ale kvůli špatné informaci, tak lidé se zajímají spíše o hmotný požitek. Prabhupada said the advancement is just like an eagle flying very high in the sky. Prabhupada vysvětluje, že je ten jejich pokrok je jako když orel létá velice vysoko. The eagle fly very, very high. Orel letí velmi vysoko. And from the high, they are looking for a dead body. A z té výšky hledá jenom mršinu. They focus, where can I get dead body? Koncentruje se, kde může získat tu mršinu. He says so-called philosophers, so-called scientists, so-called politician, Takzvaný vědec, politik, filozof, all of them only in the name of advancement, they're only looking for ultimate sense enjoyment and nothing else. tak všichni tyto lidé jenom ve jménu toho takzvaného pokroku, tak nakonec hledají jenom smyslový požitek a nic jiného. Prabhupada said just like the water in the cup. Prabhupada říká jako voda v poháru. By changing the water from one cup to a different cup, it doesn't mean the taste of the water is going to change. Když přeléte vodu z jednoho druhu poháru do jiného druhu, tak to nezmění tu chuť vody. The problem of life is not going to be ever solution just simply by changing the ways of sense enjoyment. Problémy života se nevyřeší jenom změnou smyslového požitku. There are 4 problems of life is there. Jsou 4 životní problémy. One is called dukkha, that's the miseries of life. Jeden se nazývá dukkha, utrpení. There's a birth, old age, disease and death. These are the miseries of life. Zrození, nemoc, stáří, smrt. And a person have to understand there's a samudaya, there is a reason, there's a cause where these miseries have come.
Musíme pochopit, že tady je příčina, z které to utrpení pochází. And he understand the miseries of life have come due to my material desires and nothing else. Chápe, že to utrpení v životě pochází z těch hmotných tužeb a ničeho jiného. And the third, he understand nirudaya, but he understand these miseries of life is temporary. A za třetí chápe, že ty utrpení v životě jsou dočasná. And finally understand marga, there is the path to come out from the miseries of life. A nakonec za čtvrté chápe marga, tady je cesta, jak z toho ven. So in this way, devotees are not carried away by this different enjoyment of this world. Tímto způsobem oddaní se nenechají unášet tím požitkem. The enjoyment of this world comes and goes according to one's karma. Požitek přichází a odchází podle naší karmy. Karmana daivanatrena jantur deho papate yesreya pravista udaram pumsareta kanasreya. In the Srimad Bhagavatam, Canto 3, Chapter 31, Text 1, that it's been explained by Lord Kapiladev. Pan Kapiladeva vysvětluje v Bhagavatamu 3.31.1. He said, under the supervision of the Supreme Lord, that the living entities is forcefully, been thrown into the womb of a particular mother. Že pod dohledem nejvyššího pána určitá živá bytost je vnucená vstoupit do lůna určité matky. So in this way, a person enjoy and suffer in this world according to his own karma. Tímto způsobem osoba si užívá nebo trpí podle své vlastní karmy. And Vishwanath Chakravarti have explained very beautifully. Vishwanath Chakravarti krásně vysvětluje. He said there are 4 anarthas. Due to these 4 anarthas, the living entities are taking birth and dying in this world. Říká, že existují 4 anarty a kvůli nim se lidé rodí a umírají. He said number 1 is that the living entity take birth and die because of their previous, pious activities. Za prvé, že bytost se rodí a umírá kvůli svým předešlým zbožným činnostem. Number 2, they are taking birth and die again and again due to their previous life sinful activities. Za druhé, rodí se a umírá kvůli hříšným činnostem z minulého života. Number 3, due to their improper practice of bhakti. Za třetí, je to kvůli nesprávnému praktikování bhakti. And number 4, due to their offenses towards the performance of bhakti. A za čtvrté, je to kvůli přestupkům při vykonávání bhakti. And these have created 6 kinds of enemy in his life: kama, krodha, lobha, moha, matsarya. That there are different kind of desires of arised in their heart. A tohle to vytváří těch 6 druhů nepřátel, The anger, touhy, které vzcházejí v srdci. the anger of arise, Je tam the greed have come, je tam hněv, the illusion have come, the chamtivost, madness iluze, have come, šílenost and the enviousness have arisen. a závistivost. And this has created a 6 kinds of environment within the life of human being. Takže toto vytváří takový 6 druhů prostředí v tom životě. Number 1 is lamentation. Za prvé nářek, Number 2 is illusion. za druhé iluze, Number 3 is thirst. za třetí žízeň, Number 4 is hunger. za čtvrté hlad, Number 5 is old age. za páté stáří, Number 6 is death. a za šesté smrt. So the living entity has been thrown into the 6 environment, and they've been given an opportunity to enjoy their life. Takže živá bytost je umístěna do těchto 6 druhů prostředí a tak si užívá života. So, but the living entities are not able to enjoy their life because they have put into the 6 environment, which is not favorable for enjoyment. No ale oni si nemůžou užívat, protože jsou právě v těchto 6 druzích prostředí, které není příznivé pro požitek. How to enjoy your life when you're put into the condition, into the a place of miseries? Jak si můžete užívat, když jste v tom prostředí i utrpení? How to enjoy your life when you're put into a place of illusion? Jak si můžete užívat, když jste vloženi do iluze? How to enjoy when you're thrown into a place of thirst and hunger? Jak si užíváte, když máte žízeň a hlad? And finally, how to enjoy life when you're getting old and you're dying? A jak
Jak si můžete užívat, když stárnete a umíráte? Any intelligent person, they will understand that there is no way to enjoy life in this world because there are 6 environments created in this world for enjoyment, but that environment is not favorable for happiness of life. Takže každý inteligentní člověk chápe, pochopí, že nemůže si užívat, protože je obklopen těmito 6 druhy prostředí, které nejsou příznivé pro ten požitek. There was one great devotee of Lord Shiva, his name is Patinathar. Jeden velký oddaný Pána Šivy, Patinathar, He is a very great devotee of Lord Shiva. To je velký oddaný Pána Šivy. While he was walking along in the village, Jednou šel v nějaké vesnici. and he saw there was a funeral in the village. There was what? Somebody died and funeral. A viděl v té vesnici byl pohřeb. So he saw that there are people sitting around the dead body and crying. A lidé tam seděli okolo mrtvého těla a plakali. And he went and sat beside them. A on si sedl vedle nich. He don't even know who this person is died. Neznal tu zemřelou osobu. But he saw there are many relatives are sitting and crying. Viděl, že mnoho příbuzných tam pláče. He was very pity of these people. Tak mu bylo těch lidí líto. They are crying without knowing the reality of life. Oni pláčou a neznají realitu života. So he thought, I must give them some lesson. Tak si říkal, musím je poučit. And he started to cry also. A taky začal plakat. He cried more louder than all the relatives. A plakal hlasitěji než všichni ty příbuzní. And all the relatives began to look at him. Všichni příbuzní se na něj začali They dívat. never seen him before. Nikdy ho předtím neviděli. And he looks like a very great in the renounced order of life. On vypadá jako velký oddaný ze stádiu odříkání. So they don't know how this man is connected to this dead person. Takže oni nevěděli, jaký má vztah k tomu zemřelému. They know that he is not our relative or friend. We never seen him before. Oni viděli, to není náš příbuzný ani přítel. But he's crying more louder than anybody else. Ale on brečí víc nahlas, než my všichni dohromady. And one of the man's the dead body's son asked this man, Tak ten syn zemřelého se zeptal toho oddaného. "Who are you? Kdo jsi? How you are related to my father? Jaký vztah máš k mému otci? We have not seen you before this. Nikdy jsme tě neviděli. So I don't know how we are related." Tak nevím, jaký máme vztah. And you are crying more louder than all of A us. ty pláčeš víc než my všichni. How do you know my father? Odkud znáš mého otce? So this devotee of Lord Shiva, he told him. Tak ten oddaný Pána Šivy řekl, He said, I don't know who's your father. já neznám vašeho otce. I don't know who all of you here now. Neznám nikoho z vás. And he said, then why you are crying looking at my father? Řekl, tak proč tady pláčeš a díváš se na mého otce? He said, I'm not crying looking at your father. I'm crying looking at all of you. Já nepláču kvůli tvému otci, já pláču kvůli vám všem. So why you are crying looking at us? A proč pláčeš kvůli nám všem? He says, you all are crying because your father died and gone. A on řekl, no vy všichni pláčete, protože váš otec zemřel a odešel. And I'm very sad to see that you people do not know that you also will die and go in time to come. A mě je líto vás všech, protože vy nevidíte, že taky zemřete a odejdete. Without knowing that you will also will be gone one day, I'm very pity of all of you and crying, looking at all of you. Takže vy nevíte, že jak odejdete, je mi vás líto, proto pláču. So that is the greatest, surprise in the world, Yudhishthira Maharaj says. Když Maharaj říká, že nejvíc úžasná věc na světě je. When Yamaraj asked him what is the most amazing, surprising things in the world, Maharaj se ho zeptal, co je nejúžasnější věc na světě. Yudhishthira says, ahani bhutani gachanti yamalayam sesastavaram mischanti kim ascharyam mata param. That at every moment the souls are flocking to the house of death. On říká, že každým okamžikem duše odchází do světa smrti. But a fool, he thinks that he will not die. Everybody else will die, but I will never die. Ale hlupáci si všichni myslí, že nikdy nezemřou. Všichni ostatní umírají a já nikdy nezemřu. So here Prabhupada says that devotees are not disturbed by any of this material interaction. Prabhupada říká, že oddaní nejsou rozrušeni těmito hmotnými. Because the devotees are enlightened by the knowledge of Krishna consciousness.
Protože odáni mají poznání o vědomí Krišny. They understand as long as the human body is here, that will be a different demand will be there. Chápou, že dokud máme to tělo, tak tady budou různé požadavky. And they are convinced slowly by the practice of Krishna consciousness, they will overcome these problems. Praktikováním vědomí Krišny jsou přesvědčeni, že ten problém překonají. The problem of life, the attraction to the material enjoyment is temporary. Ty problémy, to, že jsme přitahováni tím požitkem, to je dočasné. And Prabhupada says it can be overcome by the practice of pure devotional service. A může to být překonáno praktikováním čisté oddané služby. In the chapter 13, text 6 and 7, Krishna have said a very beautiful slokas are there. 13, 6 a 7, tam jsou krásné verše. Mahabhutani ahankara buddhi avyaktameva cha indriyanam dasekam cham pachendriya gocharam ichcha dvesa sukha dukkha sanga ata chetanadrita itet setram samasena savikaram udaritam. Krishna talks about this material body being the field of activities and its interaction. Krishna mluví o tomto materiálním těle, že to je pole činnosti a těch interakcí. Krishna mentioned there are 24 elements. The material body is made of 24 elements. Krishna říká, že tělo je vytvořeno z 24 prvků. And due to its interaction, there is some attachment, there is some hatredness comes. Kvůli těm interakcím je tam nějaká nenávist And there is happiness and distress arise due to the interaction of these material elements. a kvůli té interakci těch elementů vzniká štěstí, neštěstí. And only way to become free from this entanglement, Krishna says, devotees should be, enlightened with these 20 practices of knowledge. A aby se zbavil tohoto zapletení, tak Krishna říká, že oddaný musí praktikovat 20 bodů poznání. That Krishna explained in the chapter 13, text 8 to 12. To je 13, 8 až 12. Amanidvam adambedvam ahimsa santir arjavam acharya pasana saucham dharyam atma vinigraha indriyatesu vairagyam anahankara evacha janma mrityu jara vyade dukadosana darshanam asaktir anabhishwanga putradara griyadesu nityam cha samachitvam istanisto papatishu Maya chananya yogena bhakti avya vicharate vivikta desa sevitvam arate jana samsidim adhyatma jnana nityatma tadvam jnanarda darshina hita jnanam ite proktam ajnanam etato anyataha. There are 20 things Krishna says. By having this knowledge and practicing this knowledge, one can become free from the entanglement of this material world. Když budeme praktikovat těchto 20 bodů poznání, tak se můžeme zbavit zapletení v hmotné Number one should develop humility in their life. Za prvé máme rozvinout v životě pokoru. Number two, one should become free from pride. Za druhé nemáme být pyšní. Number three, one should become free from any kinds of violence. A za třetí nemáme dělat násilí. Number four, one should develop tolerance in his life. Za čtvrté máme rozvinout snášenlivost. Number five, one should develop simplicity in his life. Za páté měli bychom být jednodušší v životě. And number six, one should approach a bona fide spiritual master. Za šesté přistoupit k pravému duchovnímu mistru. Number seven, one should keep himself clean inside and outside himself. Za sedmé máme být čistí uvnitř i vně. One should be self-control, number 8. A za osmé máme být sebeovládnutí. Number 9, one should be very steady in his practice of Krishna Za consciousness. deváté máme být velmi stálí v praktikování. And number 10, one should become free from the object of sense gratification. Za desáté nemáme být připoutaní ke smyslovým objektům. Number 11, one should become free from all false ego. 11 nemáme mít falešné ego. And number 12, one should understand the real problem of life is birth, old age, disease and death. 12 měli bychom chápat, že skutečný problém je rození, nemoc, stáří a smrt. Number 13, one should develop detachment in his life. 13 máme být odpoutaní. Number 14, one should become free from entanglement of family. 14 být nezapletený s rodinou.
Number 15, that one should become equiposed in pleasant and unpleasant event. 15 máme být vyrovnaní při příjemném i nepříjemném. Number 16, one should perform unalloyed devotional service to the Supreme Lord. 16 máme vykonávat čistou danou službu Pánu. Number 17, one should find the solitary place to practice Krishna consciousness. 17 máme vyhledat osamělé místo na praktiku. Number 18, one should keep away from the non-devotee association. 18 zbavit se společnosti neoddaných. Number 19, one should be understand that how important is the self-realization. 19 chápat důležitost seberealizace. Number 20, one should have a philosophical search for the Supreme Personality of Godhead. A 20 měli bychom filozoficky hledat nejvyšší absolutní. So importantly, we should understand the knowledge of Krishna consciousness. Musíme pochopit to poznání vědomí Krišny. And Krishna said these 20 things is known as knowledge. Other than this thing, he said all are ignorance. Krishna říká, že těchto 20 bodů, toto je poznání a všechno kromě So we have to, všechno jiné je nevědomost. we have to read that verses again and again. Takže tyto verše máme číst znova a We znova. should memorize the verse. Měli bychom se to naučit. We should remember the purport Prabhupada has written. Prabhupada has written a beautiful purport on that. A taky vzpomínat na ten nádherný výklad, One který by tam one, je Prabhupada od has Prabhupada. written one by one. He said what is humility means. Takže tam Prabhupada rozebírá každý ten bod, co What znamená is pokora. prideless means. Co znamená, Prideless. a co znamená nebýt pyšný. What is non-violence means. Co znamená nenásilí. What is tolerant means. Co znamená tolerance. What is simplicity means. Co znamená jednoduchost. What is accepting a guru means. Co znamená přijmout guru. What is cleanliness means. Co je to čistota. What is steadiness means. Co je stálost. What is self-control means. Co je sebeovládání. What is be free from object of sense gratification. Co je to zbavit se těch objektů. What is free from false ego means. Co znamená zbavit se v ega. What is the miseries of birth, old age, disease and death. To je to utrpení, zrození, What is nemoci, detachment means. Co je odpoutanost. What is family entanglement Co je means. zapletení s rodinou. What is equal to pleasant and unpleasant even means. Co to znamená být stejný v požitku. What is unalloyed devotion means. Co znamená čistá oddanost. What is keeping away, staying in a solitary place to practice bhakti means. Co znamená být na osamělém místě. What is to keep away from the association of non-devotee Co means. to znamená nezrušovat se s neoddanými. What is the importance of self-realization means. Co to znamená důležitost té seberealizace. And what is the philosophical search for the absolute truth means. Co znamená filozofické hledání. So sometimes we are having difficulty in Krishna consciousness. Někdy máme potíže ve vědomí Krishny. Because we do not know where the difficulties are coming from. Protože nevíme, odkud ty potíže pochází. And we also having problem because we also do not know what is the solution to come out from this problem of life. A taky nevíme, jaké je řešení, jak se zbavit těch problémů v životě. So this sloka, this purport of Prabhupada summarizes everything for a devotee to become free from all kinds of entanglement of life. Takže tyto verše a ten výklad Prabhupádu, to všechno shrnuje, jak se toho zbavit. We may think there are 20 things, a lot of things to memorize. Si myslíme, že 20 bodů je to hodně, But Prabhupada have written a very important purport into that thing. jako že to je dlouhý a Prabhupáda tam napsal Prabhupada says, out of these 20, Prabhupada said that's one thing is the most important, that is the unalloyed devotional service to Krishna. A Prabhupád ve výkladu píše, že z těch 20 nejdůležitější je ta čistá oddaná služba Krishna. Prabhupada says if you don't perform that unalloyed devotional service, 19 other things will become, not valuable in your life. It's meaningless. Prabhupád říká, že pokud neděláte tu čistou oddanou službu, tak těch 19 ostatních bodů je k ničemu. You may be very humble. Můžete být velice pokorný. You may be accepted to Guru. Můžete přijmout guru a You may be very steady.
You may be self-controlled. You may have all these wonderful qualities. But Prabhupada says, if you don't perform unalloyed devotional service to the Lord, everything else becomes meaningless in your Krishna consciousness. So very important for us to understand. And in the purport today, Prabhupada have explained very beautifully. He said this problem of attraction to material world will be there all the time. But it can be overcome by practice of pure devotional service to the Lord. With great faith and conviction, you can overcome all the problem of life. And yasya devi parabhaktir yada devi tada ugrav tasya praksantante mahatmana, that a devotee can be overcome, they can have developed the faith and conviction through the mercy of Guru and Krishna. And a devotee knows, whether he is topmost or whether he is madhyam or whether he is low, according to their sraddha, according to their faith. When Chaitanya Mahaprabhu was met by Satyaraj Khan, Satyaraj Khan have asked Chaitanya Mahaprabhu, please tell me who's Vaishnava. There's a great conversation between them. He came back another year, he asked the same question. Mahaprabhu gives more detailed information. And Mahaprabhu told him, Sraddha Jana Haya Bhakti Adhikari Uttamam Madhyam Kanishta Bhakti Anusari. Chaitanya Mahaprabhu says, a bhakta be known as the Uttama, Madhya or Kanishta according to their faith. Chaitanya Mahaprabhu vysvětluje, že podle úrovně víry se rozděluje, jestli je Kaništa, Uttama, Madhya. It is not how many years we stay in the Hare Krishna movement. It is not how many years we stay. Že to není o tom, jak dlouho jsme ve hnutí. It is not been counted whether you are senior or not senior according to the years of, you're staying in the Krishna conscious movement. Jestli je někdo jako starší oddaný, se nepočítá, jak dlouho je. Mahaprabhu says, according to your faith, it is known whether you are a topmost devotee, whether you are, Kanishta. Chaitanya Mahaprabhu říkal, že je to podle víry, jestli je někdo Uttama nebo Kanishta. He says, Sasra Yukta Sunipuna Sradha Dradayanhara Uttama Hadikari se Tara ye Samsara. Uttama Hadikari, advanced devotee, topmost devotee, is very expert in logic, very expert in argument, and very expert to establish the injunction of the Sastra. Uttamadikar je velice expertní v logice, argumentech a dokáže ustanovit výroky šáster. By his association, automatically people are eager to become a devotee. A sdružováním se s ním lidé se automaticky chtějí stát taky oddanými. Sastra yukti nahi puna Drada Sradavan Madhyam Adhikari se Mahabhagyavan. There is a Madhyam Adhikari, second class devotee. A druhotřídní oddaný Madhyama He is not very established himself in argument, in the logic, in the establishment of the Shastra. tak není úplně odborníkem na argumenty, logiku a ustanování závěru šástra. But he has got a very great firm faith in Krishna. Ale má velkou pevnou víru v Krishnu. He is also very fortunate. Ten má taky velké štěstí. Yahara Komala Srada se kanista jhane krame krame tenho aibe uttama bhakta. And Mahaprabhu says that there's a Kanishta devotee. Mahaprabhu říká, že je Kanishta oddaný. He has not interest in any of this, establishment, a proper establishment of, faith and trust and the reading of scripture. He is very, very fragile. Tak ten nemá ustanovenou tu víru v písma, jeho víra je velice křehká. Mahaprabhu says, Rati prema tare tama bhakta. Mahaprabhu says that a real lakshana, real ornaments of a devotee is that he has got love and attachment for Krishna. Skutečné lakšany, neboli znak
Znak oddaného je, že má lásku a připoutanost ke Krišnovi. Prabhupada says here, it's a very beautiful verse and very beautiful purport here. To je velice krásný verš a výklad tady. The very encouraging words Prabhupada have laid in his purport. Velice povzbuzující slova v tom výkladu. That we should not become disturbed because we are not able to totally control our senses. Že bychom neměli být rozrušeni, že nedokážeme úplně ovládnout své But we should keep ourselves in the process of Krishna consciousness. Měli bychom neustále zůstat v procesu vědomí Krishna. In the faith and belief that a day come that I'll become a pure devotee. S tou vírou, že jednoho dne se stanou čistě oddaným. By this great conviction and faith, we'll be able to become a pure devotee. Tímto přesvědčením a vírou se staneme čistými. Prabhupada has given an example of Prahlad Maharaj. Prabhupada dává příklad Prahlad Maharaj. He has gone through so much of different tests and tribulation. Měl takové potíže a testy. But he had firm faith in Krishna. Ale on měl pevnou víru v Krishnu. So in this way, Krishna consciousness is very, very easy and simple. Takže Krishna vědomí je snadné a jednoduché. You must have a faith. Musíte mít víru. That is in 9 stages in the Bhakti. Tam má 9 úrovní. Number 1 is Shraddha. Za prvé je Shraddha. That you come to Krishna by some faith. Že s nějakou vírou přijdete ke Krishnu. Number 2 is Sadhu Sangha. Za druhé Sadhu By Sangha. association with the proper devotee, your Shraddha faith become more firm. Združování s dobrým oddaným se ta Shraddha upevňuje. And number 3, Bhajana Kriya, by acceptance of spiritual master. Then the anarthas, that will be a process of bhakti begin. A za třetí přijmutí duchovního mistra a pak začíná ten proces bhakti a odstraňuje anarty. And number 4, anartha, there's the elimination of unwanted, material desires in our heart. A za čtvrté tak přichází ke zničení těch nechtěných tužeb v srdci. And number 5, we become nista, steady. Za páté ništa, staneme se And stálí. number 6, there'll be a taste in practice of Krishna consciousness. Šestá úroveň dosáhneme chuti ve vědomí Krishna. And number 7, that will be asakti, great attachment towards the Lord. A za sedmé asakti, velká připoutanost k Pánu. And number 8, that will be bhava, there's a beginning of, love, ecstatic love for Krishna. Osmá úroveň je bhava, začátek extatické And lásky finally, k Krishnu. that will be a blossom of love called prema. A nakonec ta prema rozkvétá. So here it's been mentioned that we should have faith and great conviction that in due course of time, Krishna will help me to become a pure devotee. Takže bychom měli mít velkou víru a přesvědčení, že v průběhu času Krishna mě pomůže, abych se stal So we čistým need to oddaným. have a tolerance in Krishna consciousness. Proto bychom měli být trpěliví. We need to have a faith in Krishna Musíme consciousness. mít víru ve vědomí By Krishna. proper association of devotees Pomocí správné and společnosti by application the process of Krishna consciousness, a aplikováním toho procesu vědomí we'll Krishna overcome all the obstacles of this material world. budeme schopni překonat všechny překážky. So I will stop here today. Tak tady skončím. And thank you so much for being this morning. Děkuji, že jste přišli. And anybody got any doubts or any questions? Nějaké pochyby, otázky? So do I understand it well? Mm. That this verse Krishna says that even though someone joins Krishna consciousness, he practices some time. Yeah. He maybe gets some initiation. He's practicing nicely, but somehow or other he falls a victim to his past some like bad Past habit, yeah. like for Yeah. drinking beer or something. Yeah. He knows he doesn't want to do it, it's not good, he Yeah. understands, but because he has done it, so he's like maybe sometimes doing it again and he wants to get rid of it, but still it's stronger than him, so what should he do? Should he like... But I met a devotee in Australia. He's an Australian devotee. Jednou jsem potkal jednoho oddaného z Austrálie. He was a brahmachari for some time. Byl nějaký čas brahmachari. And after that he left Krishna consciousness. Potom odešel z vědomí He Krishna. went back to his past habit again. Začal se starými zvyky. So once he said he sat in the pub and drinking beer.
On řekl, že jednou seděl v hospodě a pil pivo. And at that time when he was drinking beer, it's not the same like before devotee. Ale když pil to pivo, tak už to nebylo stejné jako předtím, než se Before stal oddaný. becoming devotee, he was, absorbed in drinking and he was enjoying the drinking. Předtím, než se stal oddaným, tak když pil to pivo, tak si toho užíval. And after becoming devotee, he gave up drinking alcohol. Pak se stal oddaným, už nepil alkohol. And after some time he left and then he went back to the old way of life. A po čase se vrátil k tomu starému životu. And he drank beer in the pub. A v té hospodě pil to pivo. And when he was drinking this time, A tentokrát, když there pil, was a verse appearing in his mind from the Bhagavad Gita. tak se mu zjevil v hlavě verš z Bhagavad Gita. In the Bhagavad Gita, there is a verse from the chapter 7. Kapitola. Rasoyam hapsu kaunteya prabhasmi hapsachi. Rasoyam hapsu kaunteya, Krishna says, I'm the taste of the water. V tom verši Krishna říká, že já jsem v chutí vody. So he was drinking beer, but that verse coming to his mind, I'm the taste. Krishna coming into his mind. Takže on pil to pivo a přišel mu ten verš, já jsem ta chuť. So he was Krishna not able přišel. to continue the pleasure of drinking. He wasn't. Wasn't. Takže on už nebyl schopen. There's a guilty conscience come within himself. Nemohl to pít, on měl to špatné svědomí. And he came back and joined the Krishna conscious movement again. A znovu se vrátil do hnutí. So in this way, a devotee is a devotee. Takže oddaný je oddaný. There is no loss in Krishna consciousness. Vědomí Krishny není ztráty. That's why Krishna says, tatra, and some Buddhas, some yogam, yatate boya, samsadim kurunandana. That Krishna says, next life he born and then he continue his Krishna consciousness and he go back to Krishna. Krishna říká, že takový oddaný se narodí znovu ve vědomí Krishny a bude praktikovat a vrátí se zpátky k Bohu. That is there in the chapter 6, text 43, tatra tambudi samyogam labate purvadehikam yatate cha tatabuya samsiddhim kurunandana. So you are devotee. Ten verš 6:43. Takže oddaný už zůstává pořád. So the past habits are still there. A ty staré zvyky tam mohou být. But for somebody, the past habit reactions are very small. Někdo má ty minulé zvyky velice malé, slabé. Somebody for them is very strong. A někdo to má velmi silné. Pro Krishna says just like the dust in the mirror. Tak proto Krishna tam rozlišuje, že to je ten jako prach na Just like zrcadle. the smoke cover the fire. Nebo když kouř pokrývá oheň. Just the embryo is covered by the mother's womb. Nebo když to embryo je zakryté lunem. So for different people, the degrees of the lust is different. Takže pro různé lidi ty úrovně chtíče se liší. But it's temporary. Ale je to dočasné. Can be eliminated Může se to eliminovat. by little bit of forced in your Krishna consciousness. Když se trochu donutíte k tomu vědomí Krišny. So that's very important. To je důležité. Number one is that a man is known by 10 activities. Člověk se pozná podle 10 činností. The kind of book he reads. Zaprvé podle toho, jaké čte knihy. When you carry a book in your hand, Když neseš v ruce knihu, you are reading the book, čteš knihu. and I can able to know what kind of person you are. Tak já poznám, co jsi za člověka. What kind of book you are reading, that will show you what kind of person you are. Co čteš, to mi ukáže, kdo jsi. So then another is that person is known by the kind of food he's eating. Za druhé poznáte člověka podle toho, jaké je jídlo. And a person is known by the kind of association of people he's hanging around. Potom ho poznáte podle toho, s kým se združuje. So by proper execution of Krishna consciousness, we will overcome this problem. Takže správné vykonání vědomí Krišny ten problém překonáme. And people, are very amazed how the devotees, overcome, so many other bad habits. Lidé jsou úžasní, jako daní překonali ty špatné zvyky. In India, still a lot of people cannot believe that the European, they have given up meat, gambling, intoxication, and so on. Mnoho lidí v Indii do dneška nevěří, jak je možné, že západáci se vzali jezením a True or not, your own people, will be amazed how these people living without,
meat without alcohol and so on. Lidé budou ohromeni, jak to, že oni žijou bez masa a alkoholu. So we have given up lots of this material sense enjoyment. My jsme se vzali hodně smyslového požitku. Maybe there may be a little bit here and there. Možná občas se něco... It's coming and going due to our past habit. Ono to přichází, odchází, co minulé zvyky. But proper execution, vyavista yalmika buddhi ekaha kurunandana, putting Krishna as the important main center of our goal of life, will be able to overcome. Když dáme Kršnu jako do centra života, tak budeme schopni to překonat. And Krishna says, Neha Bikramana Susati Pradyavayuna Vidyate Solpamapi Dasya Dharma. Solpa means even very little Krishna consciousness will protect you from the most dangerous type of fear. A i malý pokrok, malé vědomí Kršny vás ochrání před tím největším nebezpečím. So we should not, become very morose. Prabhupada says here, do not become morose and unhappy because my mind is flickering. Takže tam je řečeno v tom výkladu, nebuďte zasmušili nebo nešťastní, že mysl někdy se odchyluje. It is the nature of the mind. To je povaha mysli. But you're not the mind. Ale vy nejste mysl. Your nature is not about the mind. Vy nemáte Your nature is different. Vaše povaha je Your nature is Sachidananda. Vy jste Satchit You are very steady. Jste velice, You are not like the mind flickering. jste velice pevní, nejste to jako ta So by myhotová mysl. re-establishing your real nature of life Takže musíte ustanovit tu skutečnou povahu. by the help of Guru and Krishna, S pomocí Guru a Krishna. proper association of devotees, S udržováním správně s proper oddaným, practice of Krishna consciousness, správným praktikováním. we come out from this problem. Tak se toho zbavíme. But yes, strongly it been said here, Ale tady bylo jasně řečeno. don't become unhappy, Nebuďte nešťastní. don't become morose. But still there are a little bit problem there. Nebuďte smutní, že máte malé problémy. It will go away in due course of time. V průběhu času to odejde. When you get old, Když se stárnete, you will give up many other things. tak se mnoha věcí vzdáte. When you are young, Když jste in mladí, your youth, v mládí, you are different. jste jiní. When you are married, Když se you are oženíte, different. jste jiní. When you got a children, Když máte děti, you are different. budete jiní. When your children are grown up, Když děti you odrostou, become different. budete zase jiní. And when you got a grandchildren, Když budete mít you become different. vnoučata, budete And when jiní. you are getting old, A když se you stárnete, think more differently. budete myslet jinak. When you are dying, A když budete you umírat, think more differently. budete So the myslet stages jinak. of life will transform your life. Takže ty úrovně, ty stádia života budou transformovat váš So život. devotees, they know automatically the progress will be there. Takže odaný ví, že tam ten pokrok bude automatický. All I have to do, Všechno, co musím dělat, keep myself in the process. je zůstat v tom procesu. Don't come out from the process Nenechávat toho. and you'll be purified. Pak budete očištěni. That's the only thing you must do. To je jediná věc, co Prabhupada musíme give a dělat. very good example. Prabhupada dává příklad. Your father has got property. Váš otec má nějaký You are the only majetek child. a vy jste jediným dítětem. And when your father leaves the A body, když otec where zemře, the property goes? komu půjde ten majetek? Goes to where? Automatically to the child. Automaticky to zdědí to So dítě. whatever there is with Krishna, Tak cokoliv má Krishna, automatically will come to you. automaticky But don't přijde run k away vám. from your father. Jenom nesmíte utéct od otce. That your father cannot find where are you. Pak by vás otec nenašel. And you're not able to enjoy the asset of the Pak father. byste nemohli si užívat toho majetku. So just be patient Tak buďte jenom trpěliví. and tolerate the difficulty. Tolerujte ty potíže. Krishna is watching everything. Krishna všechno vidí. He is very happy for you A je s that vámi you have come to šťastný. him. Potěšený, že jste s He is ním. not worried about, you having some difficulty. Nezajímá ho, že máte nějaké potíže. Just like the parents. Jako They see the rodiče. child. Vidí to dítě. Sometimes the child begin to crawl, Dítě se začne plázit, begin to walk, začne chodit, and he trying to walk. chce chodit He falls. a spadne. But the parents are very happy Ale rodiče that mají the child radost, is going to run one day. že vědí, že to dítě bude jenom běhat. Krishna knows past, present, and future. Krishna zná minulost, budoucnost, He knows přítomnost. that you can become a good devotee. Ví, že mu se stanete You dobrým stay in obdobím. the process of Krishna Jenom consciousness. zůstaňte v tom With procesu. great firm and faith in Prabhupada, his movement, and his devotee, that will deliver you. S velkou vírou v Prabhupádu, v jeho hnutí a oddané to vás vysvobodí. Okay?
Okay, thank you so much for being here Děkuji this vám morning. moc Jai krát. Srila Prabhupada ki jai. Jai. Nitai Gaura Hari Pramanande. Bol.